Ne, já to nome asi tam vyletím, protože toto nemá cenu prostě. Furt skákat. Na to máš vodu. A uděláme to takhle. To už tady je jednoduché toto. Okay. Až na to, že já neumím plavat v vodě? Kde to už přeskaču. Třeba, já už Kurnice! to říkám pohodně, ale No. jediná parkour mapa, co mě vážně bavila, byl Assassin's Creed. Prostě ta tématika, to, jak to bylo postavené, jak jste mohli kudy chtěli skákat, to bylo něco pěkného. Prostě tam to nebylo, že jste museli jenom jednou stranou nebo druhou, Já ale deseti. spadnu. No pojď, já už jsem to zmačkl tu paku. No Počkej, nechoď já tam. makám. Jdeme dál. A tam to už si Jo, dalo, tam to jsem takže my dal. jdeme. Když tady se sepl obvod. A tady nám to trošku vyhořelo kus Hele, ale mapy. to ještě čtvrtá paka. To už vypadá lehčeji, no. Této mapě jsem chtěl dát hodně velikánské skóre, ale za ten parkour budu ho prostě jak kdyby ignorovat. Chci být objektivní, ale Ale ty parkoury, to mně přijde všechno na jedno přesně tak. brdo. Jako kdyby to bylo v nějakém hezkém prostředí, ale prostě bloky uprostřed tunelu, to už je. Jo, kdybyste to udělali před 2 rokama, řeknu, jo, super, něco jste udělali hezkého, ale. Jako to možná bylo vytvořené, a vlastně Ne, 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 nebylo, že? to bylo ještě tento rok. No, minuli. A, jsem Tak tam, co jako tam, co řeknu. tam? Tak řeknu jako, že to je super možná, ale v roce 2013 parkour v tunelu, tak to ne, sorry lidi, ale. Uznávám, že to je. Nemůžu Ne, to. tam nemůžeš skákat, protože musíš na ten prostřední. Já vím, tak to ještě zvládnu, ale tak dál už ne. No, hopskej. Nebo si pořídím králíka, který mi to vyskače. Jipi, budeme mít králička. Já budu mít králíka. Já si pořídím kočku. Jak ne? Jako jo. Ne, já to prostě nebudu zdržovat tenhle díl, tohle video a to jenom vyletím. A udělám tady tu poslední část. Škoda. Tak doufám. Dejte nám prostě žebřík rovnou nahoru a Tak, doufám, že hotovo. teď ta mapa už bude trošku lepší. Tak, udělali jsme všechny 4 a. No, jdeme dál. Pokud jsou všechny zamknuté, mělo by být otevřeno. Tak doufám, že jo. Ale No, naše naše věci, věci. no. Beru si věci. Si je vem. A ty itemy, ten luk a určitě nebude k ničemu, protože to určitě k něčemu bude. Takže si to vemu. Proč mám šípy? Ono máma se z těch No to si mi kostlivců. zebrala, to nemáš v kostlivcu. To prostě, já nemám vozík, no tak nic. Nemůžeš to hodit najednou. Okej, a tam Kde to tam? máš. Jo, dobré. No určitě by si tak měla z kostlivců. A ještě si furt padala do lavy. To bych chtěl vidět. No, jasně. Vesnice úvod Pojďme. PNG. Tak, můžeme číst. Okej. Vítejte v mé hospůdce, jak to bývá zvykem. Je to úkol, že? No. Úvod. Aha. Vítejte v naší vesnici. Jsme tu jediná vesnice široko daleko. Vyspat se můžete v hospůdce a pokud byste nám chtěli pomoci, určitě tu pro vás budou nějaké úkoly. Samozřejmě i odměny. Pokud budete chtít pokračovat, můžete jít na konec vesnice doleva po městě. Přeji krásný zbytek dne. Starosta vesnice. Ok, tady hned v tom. A jelikož tady jsou jenom už dva úkoly zbývající, tak to bude asi Jo, to krátké. má tak 35 minut. Takže vlez tady do toho dovnitř a přečti úkol 2. Vesnice Dvě? úkol 2. Dobrý den, jsem rybář v této vesnici. Jen mám nemocné nohy a nemůžu nic dělat.
Natož, Však rybaři, chodí. mohl bych vás poprosit o jednu rybu na dnešní večeři? Měl bych pro vás výbornou odměnu. Je to odměna, kterou mi tu nechala armáda, když tu procházela. No tak dobře, ukradl jsem ji, ale měla bys ta postačit. Rybář. Tak Okay. jo, tady máme prut, dívej Že... se. A tady ještě něco napsané, materiál na zatopení pecí. Tak Máš jenom jedno, no? Jdeme zatopit, ne? Tak zatop. Tyjo, takovejhle teda... No, nechci jí zříkat, ale... To bych chtěla. Takhle mít pes a postel. Tak jo, jdeme ulovit ty ryby. Tam máš... fishing rudy. Ale, vylečen. Prý je nemocný, a proč se tak chodí. A jdeme ulovit teda rybu. Tak challenge, dobré mít první rybu, co myslíš? Ano. Ještě mi řekni, jak se no, chytají až ryby. Až to začne ta bojka vyskakovat na dvoru, tak zmačni právě tlačítko a on tu rybu chytne. Aha, dobré. Takže to může být na hodně, hodně dlouho. Přece jenom rybaření je trošku nudná záležitost. Tak o čem se budeme povídat? A musíš lovit na stejném místě tak jako tak já? Samozřejmě, a musí ten prot procházet tvojí... Řítí? To moje říčka! Lala. Jsi moje malá říčka! Už. Co už? Jo, ono se to potopí. Když to má rybu, tak se to potopí. Takhle. Aha. Takže někdo by radil blbě. Máš? Ach, jo. Ah, ne! Tebe to uteklo. A já mám rybu. Já si chci taky chytit jednu. Mám. Okay. Takže. A spadla mi do vody. Takže si ji vylovím. A mám ji. Pojď mu tam, hoď mu tam Co rybu. Teď? Dolu. Kam? On jako žije ve skotejni. OK. A kde se co otevřelo? Tady. Oh. Tak to je jiná. Oh. Dobře. A to má stejný, ne? Jak železný. Nevím, možná horší. A stejný. Dobré, jdeme dál. Máme tady budovu číslo hospoda. Pozor. Budovu číslo hospoda? Takže. Ano, zajímavé. Vesnice... Úkol 01. Můžeš začít číst. Vítejte v mé hospůdce. Jak to bývá zvykem, každý hostinský má pro druhý úkol. Jenomže já žádný nemám. Možná tu jen zamést, ale to byste asi neudělali. Nebo počkejte, možná by tu pro vás něco bylo. Obyvatelé už dlouhou dobu neměli čerstvý chléb. Je to tím, že náš farmář zahynul. Neptejte se jak. Bylo to hrozné. Udusila ho dýně, když ji měl na hlavě. Ale teď se vrátíme k úkolu. Potřebuji od vás vypěstovat obilí. Za pultem najdete motyky a semínka. Farma je vedle hospody. Přeji vám krásný sázení. Okay. PS. V hospodě u krbu máte vyznačené otvory, kam obilí hodíte. Hospodský Pavel. To jako budeme čekat, až nám vyroste semeno? Tak pojď. A možná proto je to na 30 minut. Já už to všechno mám. Ježišmarja, kde se jí se? Venku. Ale. Nahoře nic není. Volné tam nic pokoje. Není. Ježiš, ani mě nenecháš vyspat. Já se ztratila, kde je ven. Tady je ven. Páne, překážejte. Ale políčka. Tady máš motičku. Řekl jsem to dobře. A ano. Tady máš semeno. Mňam. Takže tady máme takový tutoriál, jak si postavit malinkou farmu. Potřebujete kopačku, uděláte menší polička, tady toto musíte snížit, bo vám to zavazí a dělá to bordel. A poté jednoduše tam na to vrhnete semena, takže ta. Semena jsou zasazené. A mezi tím se podíváme, co je to tady. To jsou nějaké prasata na prodej. Hele, já jsem ho ukradl. Běž na svůj. Zkusíš štěstí, třeba tam něco je. Prodej knih, prodej slepic, ale kde je ten prodavač? Prodej ocelotu.
Ocelot? Nejsou oceloti? Kočičky! Či, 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 či. Jak si jim to uteklo? Nebo umřel? Počkej, stůj! Jak? Skočíš tam ty? Tak jo. Nechceš mi dát radši věci? Když se utopíš, mi nechoď na oči. Klamal jsem! Hoďte tam vaše brnění a můžeš ven. Co? Ne, já ti tam hodím něco jiného. Já ti tam hodím prut. Uhlí. Ale to pěkná vesnička. Torčku. Osvětlení z dýní. A tady tuhle přilbukovou. Teda. Hele, to fakt vážně vede ven. OK, tak tam žádné štěstí nebylo, OK. A teď tam někdo přijde, ano, si bude myslet, že mě okrad, ale on tam má jenom uhlí. No nic, co semeno, roste? To tu vážně budeme čekat, až nám vyroste semeno. Ne. Toto je hodně špatně postavená mapa, protože hráče by to nemělo nějakým způsobem zdržovat. Jakože... Ty máš kytičku, jestli chceš. Cože? Kytičku. No, to je pěkné, no. Kytičku. To je jeřáb toto? No, vypadá to. Docela pěkné. A to je nepěkně postavené. Postavený, ale semeno nám furt neroste, pohni si. Nebyly někde boumíly? Nebyly, no. Zlom si nohu. Já si nepůjdu zlámat nohu. Na to máš dárka. Jabka! Ty jo, oni chcou chleba, ale tu mají hromadu jablek. Ty lidi, jak to mizne. Já jsem měl 10, já jsem chtěl něco zebrat a to prostě zmizlo. To je dvojklik. A já za to mám kuky. A meč. Aha. A nic. A nic. Tak dolů. No, sklamání. Ale pěkný rozhled. Vidíš tam něco odsud? No, asi máme jít, on říká, že máme jít doprava, že? Oni nám dají jenom bonusové věci, to jako to můžeme kašlat. Okay. Tak můžeme mít asi tutma, no. Já myslím, že máme dobré věci. Okay. Že zas nás to tak nevytrhne. Hele, truhlo. Počkej. A šípě, to je pro tebe. Tak jo, jdeme dolů, ale to vypadá krásně tady ta zimní příroda. Tak jdeme dolů. A teďko mi vlastně za úkol, máme najít nějaký ten recept na toho golema, nebo co to máme za úkol? Celkově. No, zachránit tajný recept. On ho asi někdo ukrad. Hele, díra. Asi? Bone meal. Ježišimarie. To, kdybys nebyl ty. Hele, tak to tam jdi zbowmealovat. Zbowmealovat? Získáme bonus. Zbowmealovat. Ne, Poliana. Aha, tady je Liena. A tady už sněží. No to mi ani nepřipomíní, ty spane sníhu. Já dobré, já to tam jdu hodit. Já doufám, že mi něco doneseš. No jo. Jo, určitě. Tady je takový temnej důl. Temný důl? Temný důl. A nejsou tam někde torčky nebo něco? Máme tu torčky, no. Mám máš torčky? Tak jo, tak já tady nějaké ščurám. Mám hlad, tak si dám jablíčka. Tak já se kouknu, co mám. 26 masa a 23 jablek. Takže já tu hladovím a ty máš 23 jablek a... Jedno vajce a dva porkčupy. Okay. A v lidři jsou dobře, nebo mi furt otvírají a zavírají dveře. OK, jdu tam hodit to. Yep. Takže, pojď jeden to wheat, druhý. Wheat. A tady se nám otevřel ten. A je tam Diamond Sword, Arrow a hromada masa. Oni mají prostě schovanou hromadu masu, ale prostě dostanou jen chleba za to, tak jo, no. Chcou chleba. No. A myslím, že můžu vytvořit aj trošku chleba. No, na to potřebuji vlastně tři vedle sebe, tak to asi neudělám jen tak v ruce. Tak já už běžím. Chceš teda Diamond Sword?
Ne, já chci hlavně Jedna. torčky. Tam je tma. Aha. Jsem to tak Jedna. vypadá. Co ti bude hodit? Aby si lidi nestěžovali. No, O, tři, tři. no, co? Aby si Vypínač. nestěžovali, že to. Aha. Zabije. Co to Ani nechci bylo? vědět. Mám Diamond Sword. Já Teď si ty máš železný. vystačím. Hele, on zebral maso, on ho žere. To je kanibalismus. Tak to Jo, bych super, já jsem takhle. myslel, že to bude furt padat. Hele, vzadu jsou pavoučci. Ano, to jsem úplně Nemám. nadšená. Pojďme si někoho ochotit. Tak, Zabij jdem? ho! Pavouku mohla být méně. On je přátelský. Kdybych umřela, tak mě tady vystrojí krásný No pohřeb. ne. Musíme zachránit recept Golema. Ne? Ach, To žádný potom. pohřeb nebyl. Ne, pavoučku. To je zase pavouk s 9 nohama. Kurník šepane, dali jsi mi do záběru. Zahoru. Hele, redstone. Ano. Jo, to tu bouchlo. Aha. To ty bylo. Kurňa se tak... Já umírám. Já umřel. Ty jsi mi zabral věci. Kde zebrala? Tak pojď. Já umřu, Ale já ale jsem tady. taky. Asi. Já Ne, je umřu. tě nemůže zabít. Chtěl bych zbroj. Chtěl bych šípy. Ty nějaké mám. Chybí mi botky. A sice botky mám. Ježišmarja, co to tu je za kemrouka? Já mám půlku srdíčka. Pojď tu Pomoc! dolů. Jsi si jistý, že tam Určitě. máme jít? Teď mi můžeš dát věci. To je tma. Nechci gaťky. Já chci boty. Nechci. Ty jsem už Aha, hele, vyhodila. sorry. Meč. OK. Za odměnu dostaneš sušenky, na. OK, to stačí. Děkuju. Ještě 10 Já masa mám si asi mám. dost. Jo, tak jo. Tak z tebe Co kouří. se sem je? Z Ze tebe mě se kouří. kouří. Hele, našel Jo. cestu ven. Ne, proč? Já. Dobré, nastavuju spawn. Já jsem se nějak ztratila. Jsi kousek, ještě? Ne, to jde špatně, no, přesně tak, jo. Ještě kousiček? A jsi tady. Super. Máme tu spawn, neboj se. Takže věci, které jsme Já se nabili, poč. teď ztratíme. Tak já se pobydem. Ne. A pěkný strop. Ukaž. No, pěkný Spamky, strop, no. no, ale Takový. ten spodek už je horší. Takový tematicky. Já vím, co se teďkom stane. Teďkom nám jedna dýně spadne na hlavu a my se udusíme. Já se jdu utopit. Nebo spíš, jak se řekne, Je tady někdo můžeš se dole utopit v něco? hlavě? Zajímavé. Jo. Tak ale utopit se dá ve vodě, ale tak utopit v hlavě to je takový divné, tam spíš... Takže Tak jsme jsme bez zbytečný, věci. takže jsme ani ty věci, co jsme získali, nemuseli tam zdržovat se. Jak to, že předtím Ano, byl voziček a protože... teďkom nejsou? Nebyl. Škoda. Škoda. Já jsem takový noob normálně. Jako toto... Co kdybych to Tak to přeplavala? nepřeplaš v životě. To moc daleko. Nejsou tady náhodou moje věci? Ano, nejsou. Je to... Ta To mapa mě asi ničí. zhoří. Ale pěkný mít nad postelí No, dyně. tak jako to je pěkný, Takové. ne? Ale jako nechtěl bych mít ale postele vedle lávy zase na druhou stranu. To je moc daleko tady. Ne, prostě mě to vadí ta mapa.
Hele, uhlí. Ne, já toho mám dost prostě. Já tu mapu nemám rád. Podívám se, kde je konec. Tam před tady, náma. No, já tady tě aspoň uhlí portnu, aspoň. Protože to bychom fakt skakali týden. OK, díky. Dole má jas, chceš probudit dýního a musíš obohatit. Jako sorry lidi za to, že to jako portuju, ale jako já fakt nesnáším parkour. Dobrá, já si myslím, že zadat nějaké heslo. No ale jako jaké? Tak mu náhodné. A už. No, no, už. No, jdu. Hotovo. To ono? Tak aha, to byla jenom jedna pačka. No. Hodně štěstí. OK. Dobré. Když já se chytil do pavučiny. A jsou tam no, na právě. Dechy, takže no, uprostřed. Já jsem se tam chytil do pavučiny. Ježišmarja. To je jedna jediná pavučina, co se dojde trhčit. Já jsem na to prostě expert. Závěr. Ne, já se začnu topit. Ano, podařilo se vám dostat poslední část. Kolemovi skládanky. Gratuluji. Rychle se vraťte zpátky a slyšte skládanku do sol. Těšíte se, co se stane? Váš Karel, přítel? Karel, kde je ten Karel? Hej, mačkám ten čudlík, ono se nic neděje. Dobrý, mám dyní a jdeme. Tak rychle zpátky. Proběhnout. Nádech. Rychle, protože za chvíli budeme mít konec a my to nestihneme do našeho časového limitu. Ano, podkládám golemi hlavu a je tady golem. Oh yeah. A já to neviděla. Nemohl. Je tu golem. Golem. Neutoč na něho, ona zabije. Žmara, zdrhej. A máme tady konec mapy. Máme tady testery. Což je Yellow Ranger, Dante, Neroin 96 a 8 Tomáš 9. Vytvořili 7N7, Freya a Vic. A pokračování příště, těšte se. No, to by bylo konec této mapy, já vážně se omlouvám za ty skakání přes ty parkoumety, že jsme to museli přeskakovat, ale jak by si ohodnotila tuto mapu? Já nejsem moc dobrá v ohodnocení. Tak já nevím. Takové hodně krátké. Příběh docela takový krátký, takové klišé, zajímavý. Prostě, jenom dá se tam, no, aby se neřekl, aby to tak trošku vedl. Jo. Ale spíš než adventura. Ten parkour. To bylo teda a to mě parkour. Sklamalo. Tak proto za to, že tvůrci nám trošičku lhali, musíme, jako jo, je to adventura, protože to je mix žánru, ale byl to víceméně čistý parkour, jo, ze startu, skoro furt. No, já jsem... To mě dost zklamalo, takže za to musím strhnout body, takže základ máme 10 bodů, za to bych strhl takové 4 body. Takže jsme na nějakých 6. Za level design, jakž takž bych to tak nechal, ale asi bych... Až na to, že nám schořela no, kousek. Ale to asi za to nemůžu, prostě to tak bylo. A za zábavnost a nějakou zajímavost bych asi ubral jeden bodík. Přišlo mi to takové, jo, párkrát tam souboju, teďkom byl asi jenom jeden souboj a to bylo všechno. Takže za mě dávám 4 až 5 bodů. Jo, okay. jak to cítíš ty? No, nějak podobně, prostě. Já jsem ale od této mapy... Mě to vždycky všechno baví, když s tebou hraju, takže... No, já jsem čekal, že to bude trošku lepší, možná aj proto nerad hraju mapy od fanoušků na jednu stranu. Na jednu stranu je hraju strašně rád, na druhou strašně nerad, protože se může zdat přesně toto a s tím novým systémem, co vydáme, tam bude takový brutální filtr, že prostě obyčejné mapy nepovolíme, no, obyčejné. Mapy typu
Já jsem prožil každou mapu, co tam byla, a po 50 mapách, co jsem projel, byla dobrá jedna. Všechny mapy byly stylem. Rovna placka a nějaké bloky ve vzduchu, prostě led, písek a tak dále. A skaký parkour, jo, tam to není mapa, to prostě... A pak zase, jiná placka, zase bloky ve vzduchu, a takhle to bylo 50krát. A mě to prostě ničilo, já jsem prostě neměl ani ty chuť ty mapy od panoušku hrát, proto chápete, proč žádné nebyly, protože tam žádné hratelné nejsou. Jo. Možná pár tam bylo, ale ten zbytek vám tak znechutí, že já teď musím udělat ten filtr takový, že aby tam ten parkour... já nevím, jak to udělám. Já musím popřemýšlet, protože musíte na tu mapu udělat asi trailer. Jo? Já to nebudu teď prodlužovat, nebudu to teď řešit, abych prodlužoval toto video, ale abyste byli trošku už, aby jsem to trošku nastínil, jak to bude vypadat. No. A pokud nám chcete udělat radost, tak udělejte nějakou adventure přesně, puzzle mapy. Puzzle mapy mám strašně rád. No, já taky. Tak to by bylo všechno. Jestli se vám toto video líbilo, tak dejte třeba like. Nás to nezabije, nás to taky nezabije, nás to dokonce potěší. Yeah. Když nám dáte odběr, tak za to získáte, budete vědět o našich videích co nejdříve, budete vědět o našich akcích, o našich streamech, které občas jsou. Budete vědět o našich nějaké prostě, co pořádáme společně s Kybercraftem, třeba co se za chvíli dozvíte, že tým Kybercraft staví novou mapu. Jo, je jeden tým, to se určitě dozvíte. A pokud nás máte hodně rádi a chtěli byste nás více jakože sledovat, tak si nás přidejte buď na Twitteru nebo na Facebooku, je to jedno, je to naprosto propojené. A to bylo všechno pro toto video, protože už je konec a my vám nemáme co říct, takže ahoj. Ahoj.